zdraví vás Zaklin a Brady. A tady je třetí vlog. Není to vlog, je to děkovací video a prostě takový jakoby upozornění. Prostě, že vám dáváme najevo, že máme nové věci a takhle prostě, jo. Takže máme 161 shlédnutí na našem prvním vlogu, uvítacím, což je docela pěkný za 3 dny. A na tom druhém 89, což je taky pěkný. A pořídili jsme si novou kameru, je to foťák, Nikon. Má to 12 megapixelů, takže už to bude snad lepší než tam ty předchozí videa, co jsme točili na Filipovu sračku, teď točíme na další Filipovu sračku. Ale tak jinak Nokia. Vlogy budeme točit hlavně o víkendech, všechny videa budeme točit hlavně o víkendech, maximálně takhle v úterý, protože ve středu může? Ve čtvrtek? No, ve čtvrtek jo. Tak možná i ve čtvrtek. Možná i ve čtvrtek, pondělky nemůžu, středu nemůžu, pátek na tebe sedu. Pátek vlastně přijedu. Takže prostě má nějaký dny v týdnu a prostě hlavně budeme točit o víkendech vždycky tak 2-3 vlogy natočíme. Když budeme mít nápad, můžete nám psat do komentářů, o čem byste chtěli točit vlogy. Na co to? No, jakoby prostě nějaký téma, no, prostě co byste chtěli a takhle. No. Jinak doufáme, že na sobotu vyjde ten status, co jsme tam napsali, že budeme skákat do rybníka, tak doufám, že tam těch 150 lajků bude. Aby jsme si skočili, jsme se i koupali, ale aby jsme byli první, co se budou koupat letos. To bude studený. Bude to studený, pěkně asi no. Kameramany už máme sehnaný. Možná. Určitě. Nějak se nám do toho extra nechce, ale slíbili jsme to, takže... Ale musí být na facebookové stránce 150 lajků. Jo. A je jich tam teprve 109. Takže ale vy to dáte, vy jste dobrý. Takže asi... To bude všechno. To bude všechno. Takže... Čus!